Vzhledem k tomu, že se bavíme o evangelizační kampani, potřebujeme si také říci, jak evangelizovat. Spousta lidí evangelizaci nesnáší a má způsoby evangelizace takové, které jim vadí a které jim vadí o něco méně. Poté jsou zde ale i lidé, kteří evangelizaci přímo milují. Co se týče národního probuzení, budeme tedy rádi, když se každý zapojí tak, jak je ochotný a schopný a možná udělá i krok navíc. Hodně pomůže, když své evangelizační snahy zintenzivníme a budeme evangeliu věnovat čas. Je to jako se sportem. Pokud cvičíme hodinu měsíčně, určitě si nezlepšíme fyzičku tak, jako někdo, kdo cvičí hodinu denně. Stejné je to i s kázáním evangelia. Pokud tomu věnujeme hodinu za rok, určitě neuděláme takový progres jako někdo, kdo tomu věnuje hodinu denně. Ale není to o výkonu, chápeš? Co na srdci, to na jazyku. Pokud máme šíření evangelia na srdci, jde to z nás samo. A zde je už několik užitečných typů k evangelizaci. Například v práci je mnohem jednodušší mluvit s kolegy jeden na jednoho, než s větší skupinou lidí najednou. Pokud ale chceme vytvořit uvolněnější prostředí, nebojme se toho a vytáhněme kolegy například na kafe. Co se týče venkovní evangelizace, ta je pro spoustu lidí traumatizující. Nemusí to ale tak být. Nebojme se například využít různých pomůcek. Můžeme například rozdávat čaj zdarma, což poslouží jako dobrý icebreaker. Jindy můžeme pracovat jako tým. Například někdo bude kázat do mikrofonu, ale my můžeme jenom oslovovat lidi, kteří už jsou zaujatí tím, co se káže. Nebojme se ale ani experimentovat, Bůh je na naší straně. Například během covidu jsem kázal skupině bezdomovců a oni mi nabídli k pití krabicové víno. Věděl jsem, že je to test, jestli se vidím jako něco víc, než jsou oni. Napil jsem se. A otevřelo mi to cestu do jejich životů. Z mojí vlastní zkušenosti jsem ale přesvědčen, že není na to evangelizovat moci ducha. Je jedno, jestli jsem v práci, ve škole nebo zrovna v tramvaji. Důležité je, že se lidí dotkne Bůh. Můžu se modlit za slova poznání pro lidi nebo jim přinést uzdravení. A věřte, že Bůh se k takovýmto věcem přiznává. Pojďme se tedy všichni společně do evangelizace zapojit. Nenuťme se do něčeho, ale musíme jít tomu trochu naproti. Nejde přeci o to, co je příjemné nám, ale o to, že ty lidi můžeme získat. Přemýšlejme tedy nad tím a věřím, že během dalšího roku každý budeme mít spoustu svědectví.